Tak krásný první adventní podvečer vám všem. Krásně nám ta školka tady zarůstá, takže jsou děti čím dál tím méně vidět, ale já si myslím, že takové šikulky budou perfektně slyšet. Přišli vám sem zaspívat děti z mateřské školy Hlinky pod vedením paní učitelky Suchanové. Tímto jim moc děkuju, protože to měli fakt všechno nachystat. A jsou tam i děti ze základní umělecké školy, takže paní Suchanová to dala všechno dohromady. Přišel nám průvod, který přišel od Městského domu dětí a mládeže. Tady vepředu přišly děti v kostýmech a s nimi přišel i Josef s Marií a s malým Ježíškem a ti nás potom doprovodí i na náměstí. Takže teď předávám slovo tady našim malým zpěvákům. Tenkrát na mě předehrál. Martin jede na koni, podpůvky mu zazvoní. Hop, hej, na koni, podpůvky mu zazvoní. Na svatého Martina musí se nám vzpomínat. Hop, hej, Martina, kouří se nám vzpomínat. Na svatého Martina zima už nám začíná. Hop, hej, Martina, zima už nám začíná. Na svatého Martina bude dobrá peřina. Hop, hej, Martina, bude dobrá peřina. Hop, hej, Martina, bude dobrá peřina. Všichni máte trubka. Já je nemám, protože... Předehra, jo? Dáváte. Mikuláši, Mikuláši, kdo to tady děti straší, kdo tu řinčí řetězem a pro sebou přišel sem. Rohatý, rohatý, s kožíkem až na paty, rohatý, rohatý,
Rampou sem, rampou tam, cinka a já poslouchám. Rampou sem, rampou tam a já poslouchám. Tam teď kvetly blatouchy, tam teď rostou rampouchy. Brázda vodu do ledu, zpíváme si koledu. Rampou sem, rampou tam, cinka a já poslouchám. Rampou sem, rampou tam a jen Tak a já si myslím, že když už nám takhle krásně zaspívali několik písniček, tak je pravý čas na to, abychom společně rozsvítili stromeček. A potom nám děti k tomu rozsvícenému stromečku ještě jednu písničku na cestu zaspívají. Takže zbývá nám už jenom 23 dní do Štědrého dne, tak proto, aby nám ten stromeček dětem svítil každé ráno na cestu do školky, a rodičům na cestu do práce a některým rodičům už zase na cestu z práce, tak si připravte svoje zvonečky. Až řeknu teď, tak začneme všichni zvonit a uvidíme, jestli se nám ten stromeček rozsvítí. Tak se připravte, pozor, teď. Výborně, zvonili jste krásně, taková naše generálka na náměstí. Nádhera. Tak a teď poprosím děti ze školky a ze základní umělecké školy, aby nám zaspívali ještě jednu písničku a po skončení písničky se opět seřadíme a připravíme na cestu dolů. Přeji vám příjemnou cestu na náměstí a krásný adventní podvečer. Děťáčka Vánoce, jo? A teď mi to